Násobení číslem dvě, strana čtyři, cvičení 3. Přečteme si zadání. Znázorněte. Vypočítejte a napište odpověď. Přečteme si slovní úlohu. A na stole je pět hrníčků s čajem. Každý z nich osladíme dvěma kostkami cukru, kolik kostek cukru. Potřebujeme celkem, pustíme se do vyplňování zápisu. Počet hrníčků 1, 2, 3, 4, 5. Je to správně znázorněné? Ano, je to správně. Máme jich tam pět. Zapíšeme. Pět. Kostek v jednom hrníčku. Každý z nich osladíme tady dvěma kostkami cukru. Takže po dvou, dvě. No a jdeme sladit dvě do prvního, dvě do druhého, dvě do třetího a ještě sem, já bych to tam měl dávat takhle z vrchu, že jo? Takhle se sladí. No ale ono by se správně nemělo sladit vůbec. To není moc zdravé, no. Dvě kostky to je tak akorát, ale máme počítat. Výpočet. Pět hrníčků po dvou kostkách krát 2 rovná se 2, 4, 6, 8, 10. Vy, to, vy jste to věděli rychleji. 5 krát 2 rovná se 10. Ještě jednou přečtu otázku, kolik kostek cukru potřebujeme. Celkem potřebujeme 10 kostek cukru. Potřebujeme po 3 bu je me, dlouhé slovo, nejde mi to, potre, potřebujeme deset čeho? Kostek cukru. Ko s tek, ať na nic nezapomenu, cukru. C u cuk ru cukru. Tečka na konci věty. Znázorněno, ano. Vypočítáno, ano. Zapsaná odpověď, ano. Tak se do toho dejte.